A já jsem Noki a vítám vás dneska zase u dalšího dílu ze hry The Sims 4. A hrála jsem chvilku za kamerou a tak trochu mi umřel pupík, umřela, pardon, umřela mi pupík, ale nahrála jsem si to, takže vám to asi sem teďka dám. Můžeme se vrhnout dál. No, umřel mi pupík, jinak se asi nic jiného nestalo během kamery. Chvilku jsem hrála, aby mi dcera trochu zestárla, takže mi za chvilku zestárne, nebo máme 9 dní už, takže dneska zapracujeme na druhém dítěti. Ale dáme teďka hezky spinkat. Ježíš, Vašku, nepí to kafe. Dáme spinkat a mohli bys mít po delší době zase s Market a Bencou na rande. Už jsme dlouho nebyli. Mála Market se napapá. Pak jdeme spinkat, takže máme už jenom 3 pejsky. Chvilku jsem se tady hrála, že aby mi tady rostly hezky květinky, zatím se jim daří, takže super. To samý, tady jsem už zasadila jablko s banánem. Ty tam taky hezky rostou. A jinak asi nic zvláštního se myslím, že nepřihodilo. Jo, a tady máme hrob malý pupíka. Dala jsem jí tam svíčky a rostlinu. Vypadá to hezky takhle pod tím stromem, takže tady bude mít ty všechny hroby těch pejsků. Toč asi vše, jako co abyste věděli, co se stalo. No, Market malá šla spát. Co vzít si por... Joha, už... Aha, on už... Nějak spali rychle, no. Půjdeme s těma na rande. Musíme se kouknout, kdy máme volno, aby měli oba dva. Pro celou rodinu, tohle dáme pryč. Venco, jo, ty nemáš špinavý, dobrý. Už jsem myslela, že jsi zkažené jídlo. No. Takhle, jdem se podívat. S Vendou... Zatím stále šestá. S Market, jo, ještě vím co. S Market jsme byli na jedné akci, měla, najmula jsme si novou agenturu a měli jsme akci nebo její první roli, když to tak vezmem, tak jsem se tam šla podívat, jak to vypadá, že se naplnila i úkoly a tak. Vypadalo to hezky, seznámila jsem se tam s lidma a... Špatný to nebylo, takže uvidíme, kdy zase dostaneme něco. Jo, nedivte se, nejsem vůbec namalovaná, takže vypadám příčerně. Jako vždy vlastně. Hledat vystoupení. Ahoj, to je Marké, tady Judith, co takhle vyrazit na rande. Nechci s tebou na rande, už si zestárla. No, ne, že by to byl nějaký problém, že jo. No, Venda se zatím postará o prodat vše. Odplevit, postříkat. Vybrat konkurs, takže máme hudební venkov, to bych potřeboval kytaru na druhou úroveň. Ne. Charisma, reklama na mořské mydliny. Komedie, jdem na mořské mydliny. To chci, to máme vůbec kdy. Market, jo, máš tam bordel, jasně. Jdeme začátek v sobotu v 9, takže to máme příští den, takže super. Možná to stihneme i v tomhletom díle. Pokusím se, abyste to viděli. Venda, ten se nám tady postará. Market spinka. Ježíš. Ha, dostačeno, jasně. Vendulko, co ty? Market, papej. Papat. Venoušek. Hladit. Není zase špinavej. Je špinavý jak prase. Jasně, tak musíme nahoru a vykoupat. Vykoupat kolouška. Hrozný prase. Hrozný, hrozný. Venda, ten bude pracovat doma. Market dneska nic nemá, takže jdeme na to rande. Ježíš, tohle je taky špinavá. Muffiné.
Bože, prasata. O, den lásky zrovna je, takže to se nám celkem hodí. Takže jo, to tady máme. Darovat květinu, myslím, že to je v romantice času někomu, koho milujete, blablabla, jasný. Darovat květiny, jasný. Rande. Ha, jdem na rande. Market má všechno plný, venda skoro. Market se má o to starat, ne ty. Tak tohle ještě uděláme. Odplavit všechno, postříkat. Tohle potřebujeme asi prodat vše a zalít vše. Postaráme se o zahrádku a jdem na rande. Už je zase špinavý, nebo já jsem ho neumyla. Hrozný. Pracovat z domova. A ještě vykoupáme mafina. Žádný pracovat. Koupat se. Jež pro mafina. Super. Market. Papírové květiny, dát květiny pro radostní den, nechat si květiny prosadit. Někomu to dáme. Sláva pomalu uvádá. To mě vůbec nevadí. A stále muffin nic. Je smutný. Tak se nebude koupat nebo co? Hrozný. Sedící na lavičce přišla k ní a podala jí kytici papírové blablabla. Den lásky je opravdu skvělý pocit. Ha! Já vím. No, ta uklízečka. Jo, to jsem vám neřekla. Teďka jak koukám na tu uklízečku, jsem to tady chvilku že jo hrála a Vašek byl vedle mě a nejednou. To je hezká uklízečka a pak já, když je stará a přiblížila jsem. Jo, fakt je nusná. No, taková menší vsuvka. Mafina koupeme. Koupeme mafina. Super. Kde je market? Makino, kde seš? Zpívat o svátku den lásky, dát darek, mám tam něco, zdravý pamlsek, malý vítězk, asi nic dávat nebudem. A dáme romantickým, dát pusu pod milým. Ah, Marké, ty si to nějak užíváš. Provit náklonost, je. Yeah. Vypadá to, že budete 155 milionů, tak super. Někdo jste mi tam psal i s tím, že můžete mít jakoby kameru z prvního pohledu. Odpovídala jsem na to a přijde mi to také jako trochu zbytečný v té hře, protože to většinou stejně nikdo nepoužívá. A akorát to tam dodali a co, jako. No. Zahřát vlastním tělem, romantika. Svůdně šeptat. Přátelé, blablabla, předvést, ne. Kamarádský pokec, taky ne. Jde ducha svátky, den lásky. Rozhodit konfety. Seš nesvá, proč seš nesvá? Jo, bordel. S tím asi nic neudělám. Půjdeme na romantiku. Cestovat, vyrazit na dovolenou, ne. Prohlásit se za zločineckého šéfa. Pozvat na rande. Tady to máme. Jsem to konečně našla, jsem to teďka tady hledala. Hruza. Když bychom měli jít na záchod, no to stihnem během toho. Kam si zajdem? Do parku Uštěňa? Uštěněcího balvanu? To nezní špatně. Bude mezi pejskama? Ne, jdem někam jinam. Rozkotlá promenáda. Jo, jsem na. Není tady nějaký park? Není. Tak to taky nechcem. Tady třeba sem. Tady je park. Třeba tam najde by nějakou rostlinu, že bychom si taky mohli vzít. Hrozný. Učte se společně, batolata se jasně, učí dvakrát rychleji. Vendel, nejdřív si dojdi na záchod. Použít. Markety, to by se nechce na záchod, taky chce, no vidíš, tak tam půjdete spolu.
Sednout si a promluvit si s doprovodem, zajistit, aby měla oba silnice současně flirtující náladu. Jdem si společně sednout. Market v těch plavkách. Flirtovat. Políbit svůj doprovod. Kluba. Počkejte, až najdu to políbení. Muchlování to taky je, ne? Vyprávět svému doprovodu historky. Dobře, budem ti vyprávět historky. Vůbec nevím, kde to je. Ha, už jsem to našla. Veselé historky. Dát svému doprovodu masáž. Tak jo, dáme Market masáž. Namasírovat. Jasně, máme udělat 10 úkolů z 5, tak to je dobrý. Teda, 10 úkolů z 10. Mám jich 5. Vyprávět se mu historky. Vyprávět historky. Já chtěla historky, ženo. Vyprávět veselou historku. Už? Možná? Splní se mi to? Doufám, že jo. Ha, super. Svým vést důležitý rozhovor. Tak jo, budeme s tebou vést důležitý rozhovor. I když nevím, o čem bychom se bavili jako důležitě. Market se školou pro tenhle týden končí, sice docela jde, ale jasně, zaškodilo by se učit starat se o sebe. Vždyť jsem už dělala důležitý rozhovor, nebo nic si ho neřekli zase, hrozný. Super, už máme 10 z 10, takže rande můžeme ukončit, ale... Dáme vášní polibek. Ah, to je tak krásný. A ukončíme to. Ha, dokončeno rande. Zlato, jsme nejlepší. Tak se vrátíme asi domů. A zaděláme na druhým dítěti. Teďka přemýšlím, jestli to má být holka nebo kluk. Co bych chtěla radši, nevím. Necháme to osudu, náhodě. Kluka! Prej kluka, no, jste to slyšeli asi. Takže, jdem zadělat na dítěti. Pokusit se o dítě se svýmkem Václav. Co dcera? Co dělá dcera? Chtěla by se vykoupat. Jasně, ona je na počítači. Vykoupat se, měla by se i najíst. Záhoďku, no to nestihneš. Tak se nebudem koupat. Market za Vaškem. Pojď do toho dítě. Ne, takhle bych to fakt nedělala. chci si hrát. Dobře. Hrát si. Obejmout. Dát vám lsek. Tak prej si hrát nechce, tak co je? Jo, Market s Vendou nechrápat. Nechrápat. Venda jde vařit. Provat kvéč a dáme mořský okounu na čer. Nevím, co tam bylo dál. A Market jde na záchod a jdem zjistit těhotenský test. Bude mít 2 nebo se to nepovede? Market! Není těhotná, možná příště. Ha, večer to zkusíme. Je, jak je smutno. Tak to zkusíme za chvilku. Market bude papat, nebude papat. Jo, zase. Co chceš? Ne. Market, pojď si hrát s tímhletím pochválit. Hladit. Nabídnout přátelství. Práci. Co jste stali právě přáteli? Super. Jo, zase. Ježiš, Benda to asi spálil, ne? Ne, tak je to výborný, aha. Co to bylo za zvláštní jídlo, tak proč to jíst? Aha, ovocný koláč pro nevím co. Dát najíst mazlíčkovi. Dát najíst mazlíčkovi.
Supermarket se taky nají, super. Nezdařené početí. Budování rodiny někdy může být těžší, než by se dalo čekat. To ano. Sakra, to bych neměla učit, co, ale nevadí. No, zkusíme to s Markinou a s Vendou ještě jednou. Teďka to dáme od Vendy. A Marketka malá má energii dost, takže ji necháme jenom vykoupat a dáme cvičit na klavír. Co Venda? Ne? Zase pije to kafe, od kdy on pije kafe? Jdem to zkusit ještě jednou. Ha, jdou na to. Tak, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Jo, bych jí sem mohla dát gauče, já vím, co jsem jí sem tady chtěla dát. Jasný, už to vím. Ještě nějaký gaučík, teda proč beru tohle. Nějaký malý gaučík jí sem dáme. Takový nějaký jednoduchý. Pro tři, ne, dáme jí tohle, ten je hezký. Na modro. Něco jiného. To nevypadá špatně. Když bych jí to dala sem. No, že tak to přestavíme pak. Tak, co Marky, jdem to ještě vyzkoušet ještě jednou. Jdem to zkusit, tak uvidíme teďka. Zase není těhotná. Nejdu vstávat, jdem ještě jednou. Do třetice všeho dobrýho. Co Market? Bude to teďka? Opět se nestaře. Teď už? I za dva! Jsme těhotní. Tak jdem rovnou spát. Já povídat si s Market a ona mu to asi chce říct, co? Jí řekla? Jo. Walla King. Oh, Spanzo. Dorna Clara Zoe. Oh, Quacks and Nas. Endo, běž spát, řekla ti to, běž spát. Ah, Market, dáme rozmazlovat na gauči. Rozmazluj ho, no proto, je, bys měla taky spát. Ah, bože, jdem spát rychle. Šup. To se ti na záchod a jdem spát. Všichni jdeme spinkat. Darovat květinu. Jak spěj na tom gauči, to je dobrý, to si vyfotím. Tak ne, kdyby tam spal. No, krása, tohle je top. Brácha se segrou. To je krásný. Tohle ještě víc top. To jsem nechtěla. Ona už spí? Spí? Nahradit. Dát přednášku obuzení. A dát přednášku obuzení. Jasně. Kam jdeš? Hrát si v dešti, co? Pirátský den. No, Market. Takhle, takhle. Co ty? Jdeme vařit. Jdeme vařit. Podávat k snídaní a dáme si toast vajíčky. Tohle vyhodíme. Co Venda? Dáme se osprchovat a zatím se postaráme o květiny, o který se skoro vůbec nestarám, že jo? Že by mě to překvapovalo. Co nedá říct. Prodat vše. Tohle dáme. A Market vlastně jde dneska na to. Do práce jde. Kolik jdeme? 9, co? Jo. No. Vendiny, co jdeš dělat? Jo, ty jsi to uklízel. My tam máme koš? Máme myčku? Ne, jako? Co? Nevím. To je jedno. Jo, jsem si pak, vlastně jsem chtěla ještě sem ten gaučík. No tak to teprve musíme udělat. Za hodinu, jasně, začínáme. Tak vás ještě vezmu hezky do práce. A to bude asi pro dnešek vše. Udělat si domácí úkoly.
Co market? Jo, už pojedem. Teďka se nás to zeptá, jestli chceme jít s ní nebo ne. Tak prej ne. Minule se nás to zeptalo. Tak, nic, nevadí. Pracovat z domova. Nevadí. Tak jdem na procházku s tímhletím nezbedou. Jít si zaběhat. No a Marke, kdy se mi vrátíš, že jasně úkol dokončen. Pak se vykou přes palubu. Úspěšný konkurs. Gratulujeme, získala jste roli mluvčí pirátů. Jo, vlastně jsem byl jenom na tom konkurzu, tak příště. No tak to uvidíme v příštím díle. To se na to půjdeme podívat v příštím díle. Dojdi si na ten záchod, sakra. Jo, a ještě tady mám včely, to se nám taky neukázala, to vám taky ukážu. Použít. S těma se musíte zkamarádit, buď jsou rozrušený, podrážděný a tak jo, nebo klidný, nebo v pohodě. Máme tady med, který můžeme buď stáčet, anebo prodávat. My ho prodáváme, protože mi přijde zbytečný a jahoda. Bože. Jahoda, jaká jahoda? Ne, nemůžeš se stavit. Jahoda, no. Jablko. Ještě nám nevyrostlo, takže zatím nikam nemůžou chodit. Ale zpřátelit se se včelami se tady dělá, anebo stočit med, nebo prodat med, to jsem říkala. Vypadá to asi takhle, jo? Ale už na ní utočili, takže to moc dobrý zrovna není. Ne, že by mě to bavilo, že jo? Dobře jí tak. Tyhle... Ne, ty už taky na ní utočej. No, nevadí. Jo, a tady máme ty počasí. Bouřka, chladno, déšť, horko, jasné nebe, sníh, sněhová bouře, vlna, vedra. Vlna veder teda. No, nic dávat nebudem. Necháme to na osudu. Tady nic nemáme. Takže, v příštím díle uvidíte, co Marker dělá. Minule byla hrozně oblečená, ale uvidíte aspoň, co dělá. A to bude asi pro tento díl, takže uvidíme se příštího videa a mějte se krásně a ahoj!